Obec Kozlovice ve spolupráci s farností a za podpory místních podnikatelů uspořádali v neděli 15. ledna v sále obecního úřadu tradiční karneval pro děti. Dobré odpoledne, vítám vás všechny tady v dalším ročníku naší čarodějnické školy Čar a kouzel v Kozlovicích. Zábavné odpoledne zde měli pevně v rukou pan školník a dlouholetá režisérka a duše karnevalu pro děti Kateřina Tofelová. Dnešní téma je škola Čar a kouzel, kdy jednotlivé scénky jsou jako jednotlivé lekce. Učíme děti pohyb a různé zaklínadla. Na své si přijdou i rodiče, pro které je připravené bohaté občerstvení v bufetu. Myslím si, že je důležité zmínit i ty lidi, kteří se vlastně podílejí na té přípravě, na tom zákulisí, které není ani tolik vidět. Protože kolika to trvá fakt dlouho a tady to je pár hodin a je to pryč. Jak se jenom jmenoval? A už jí, Albert Kuma. Bude na parket. Vlastně v tom nejužším organizátorském kruhu jsou 3 lidi a dále nám pomáhá dalších asi 20 lidí, kteří se podílejí jak na scénáři, tak na hrách, tak na úkolech pro děcka nebo obsluze bufetu. Samozřejmě, že největšímu zájmu se těšily nejrůznější masky, kterých se zde sešlo v doprovodu rodinných příslušníků, jak se říká, plný dům. Součástí akce je samozřejmě i vyhlášení soutěže o nejlepší masku, která je rozdělána na několika kategorií. Jak už je v Kozlovicích dobrým zvykem, své místo mají na akcích tohoto typu i dobročinné sbírky. V rámci dobrovolného vstupného se vybralo dnes necelých 6 000 korun, které poputují na hospic Ondrášek, který se stará o nemocné děti. Tímto bych ráda poděkovala všem, kteří přispěli. Kozlovic, Eva Ilková.